Přemýšlíte o kompaktním spotřebiči od značky Bosch? Bosch má v nabídce širokou nabídku těchto spotřebičů. Ukážu vám konkrétně. Můžete si vybrat například z pečicí trouby s mikrovlnami nebo z parní trouby. Dále Bosch má v nabídce kombinovanou parní troubu. Mimo jiné si můžete pořídit i samostatnou pečicí troubu a v neposlední řadě zde naleznete také vestavný kávovar. Určitě si vyberete ten nejlepší spotřebič přesně pro vás. Elektro.cz.com. Od výběru spotřebičů po výrobu celé kuchyně. Elektro.cz.com. Váš specialista nejen na spotřebiče.